Jakube, téma Patrik Bartošák. Těžký, těžký, pojď. Řešili jsme to tady před tím jeho příchodem do Hradce, dostanu se k tomu. Patrik Bartošák má další problémy. V pátek se v Hradci nedostavil na dopolední trénink, pak nepřišel ani na sraz před zápasem s Kladnem a tým ho vyřadil z kádru. A kdo ví, jestli ještě v Mountfieldu nebo vůbec v extralize bude chytat. To je téma pro tebe, Jakube. Spekuluje se o tom, že údajně řídil pod vlivem alkoholu a byl účastníkem autonehody, což jsou informace, které klub zatím nechce potvrdit, protože nejsou oficiální. Každopádně to, co se dělo potom, směřovalo k tomu, že v Mountfieldu v tuhle chvíli nechytá. Když si vzpomenu, že vlastně v minulosti byl Bartošák obviněný vlastním otcem z napadení, čelil obvinění z domácího násilí a 4 roky zpátky končil kvůli problémům s alkoholem v Třinci, tak je nám jasný, že tohle vůbec není poprvé, kdy tady nějaký takovýhle problémy jsou. Bartošák v téhle sezóně odchytal 17 zápasů, úspěšnost 91,88% a vychytal 4 čistý konta. Že je kvalitní brankář, se vědělo, ale pořád tam visel ten otazník, jestli ho zpátky nedožene ta jeho vlastní minulost a jestli to převáží ten případný risk podobných událostí. Jo. A ty jsi vlastně tohle to řešil, Jakube. Při tom jeho příchodu. Jo, a řešili jsme to, ale já si myslím, Richarde, že to řešili úplně všichni, že to nejsme žádní jako prorokové, to napadlo všechny, ale jako mě opravdu mrzí, že to také dopadlo, že já jsem opravdu tady v tom případě myslím, že nikdo asi nechtěl být ten, kromě fanoušků Pardubic, ty mi přijde, že si na tom na Twitteru tak trochu jako smlsli, ale určitě, nebo když mluvím za sebe, já určitě nechci být ten, který říká, který teďka bude říkat, já jsem vám to říkal. No, když půjdu nějak postupně, Richarde, opravdu Patrik Bartošák, víme, o jeho hokejových kvalitách není jediná pochyba. Očekával se od něj vrací hodně, on podle statistik je mezi 5 nejlepšíma brankářema extraligy. Opravdu ta hokejová kvalita tam je. Ale to, co on vlastně dělá, je opravdu totální průšvih pro všechny a je to naprosto sobecký z jeho strany. Jo, já samozřejmě chápu, že má asi nějaký problém, se kterým on bojuje, ale prostě ve výsledku trpí hlavně lidi kolem něj. Mně je líto i toho vedení, vlastně toho vedení, který ho podepsali ve chvíli, kdy věděli, že se na ně určitě snese obrovská kritika fanoušků hokej. I přesto si, samozřejmě nebyl jsem tam v té místnosti, ale troufnu si říct, že mělo vedení Hradce sezení, že si Aleš Koníček sedl a řekl si, OK, hele, Patrik Bartošák, výborný brankář, dáme mu prostě šanci. Snese se to na nás, ta kritika, my se za něj postavíme a dáme mu šanci. Patrik Bartošák toho tu šanci dostal a naprosto zahodil to vstřícní jednání, který k němu v Hradci v rámci tohohle měli. Jo? Vem si, že to vedení, Richarde, to vedení na něj naprosto spolíhá prostě, že on bude ten brankář číslo 1. Jo, když se prostě brankář je nejdůležitější pozice v mužstvu. Můžete mít mužstvo, jaký chcete, když budete mít špatného brankáře, tak prostě nevyhrajete. A Hradec myslel, že má Patrika Bartošáka. Hradec by moc rád podepsal Matěje Machovského po tom playoff, který tam předved. Ale prostě neměl na něj prostor, protože měl Patrika Bartošáka. Samozřejmě Matěj Machovský mu se úplně nedaří, ale ono to může být prostředí, může to být čímkoliv. V Hradci mu to evidentně šlo, nebyl v tu chvíli důvod se domnívat to, že by mu to nemělo jít dál. Jo? Navíc prostě Hradec je teďka v situaci, kdy ten Patrik Bartošák je absolutně neobchodovatelný. Jo, já jsem slyšel, že možná nějaký pokusy vedení Hradce udělalo, že by ho vyměnilo jinam. A v této fázi já nechápu, jaký mužstvo nejenom, že by si ho vzalo, ale že by za něj bylo ochotný ještě něco dát pryč. Jo, a pro mě, jakoby se z čistě morálního a etického hlediska, by na něj už žádný extraligový mužstvo nemělo sáhnout. Víme, že ta etika občas pokulhává, jo, ale já si myslím, že na ně, Richarde, nikdo nesahne a to je, protože ty prostě nemůžeš fungovat tím, že nevíš, nemůžeš fungovat v tom režimu, že nevíš, jestli ti v neděli ráno přijde tvůj brankář číslo 1 na trénink a bude moc večer chytat zápas. Nebo když už přijde, tak v jakém stavu přijde.
Takže já si myslím, že na ně fakt jako někdo už teďka nesahne. Jsem jenom zvědavý, jakým způsobem to bude vyřešený v Hradci. No, to se asi dozvíme v následujících dnech nebo týdnech. Další skupina, vůči které je to naprosto sobecký, jsou ty spoluhráči. To vedení ještě takový jako, to vedení v té šatně je vnímaný ne vždycky jako, že jsou to prostě, když to řeknu, s velkou nadsázkou, nějaký odsazové někde nahoře, ale většinou jako by ta lehký taková jako napětí, nebo jak to říct, taková lehká negace vůči tomu vedení z té šatny často je. Jo, takže si občas řekneš, to jsou odsazové tamhle nahoře, jo. Ale ty poslední, co chceš, Richarde, je zradit ty kluky, který vedle tebe sedí každý den v té šatně. S kterýma vy jste tam v té šatně, vy bojujete za ten jeden společný cíl, vy tam máte všichni ten svůj úkol, tu svoji roli. Ten Bartošák tam je proto, aby chytal puky. Ten Okuljar tam je proto, aby dával góly. Ten Young tam je proto, aby dobře bránil. Ten Perec tam je proto, aby prostě byl výborný na oslabení. A jdeš takhle dál hráč po hráči, každý tam má svoji roli a tu mají plnit. A všichni jsou jedna parta. A teď jeden hráč, ne že se mu nedaří, to, že se někomu nedaří, tak to všichni pochopí. Když vidí, že ten kluk maká, tak to všichni pochopí. Ale teď ty kluci, kteří tam seděli s tím Patrikem Bartošákem v té šatně, který prostě s ním měli srandu, který prostě věřili v něj, mysleli si, že se na něj můžou spolehnout, tak ty on tady tím totálně podělal. Jo? A znova, Richarde, podle mě v minulosti jsme tady několikrát říkali, já jsem pro druhý šance. Druhou šanci dostal Honza Mandát jenom dobře. Druhou šanci by měli dostat i ty fotbalisti nároďáku, který se podle mě hodinu po tom, co minule jsme tady řekli, že se neomluvili, tak se všichni omluvili. Protože tě slyšeli určitě. Přesně tak, předtím, než to vyšlo ještě. Takže jo, ty by měli všichni dostat druhou šanci. Ale ty jsi to tady vyjmenoval, těch průserů u Patrika Bartošáka je strašně. A ty si tam, podle mě, Richarde, ani neřekl to, že on byl někdy ve 20, 21 zavřený v Americe asi na 30 dní. To jsem neřekl, no. Za napadení přítelkyně. A jasný, no. Ale tak jedna věc, víme to všichni, že co se stane v Americe, tak nějak jako zůstane v Americe, tady v České republice. To... A i tady u nás jako se rychle zapomíná, ale touhle rétorikou Bartošák měl už tak asi 4 šance. No, to jestli jich neměl možná i víc, no. No, a to jsou fakt jako průšvihy, vem si, že... Jo, ještě tu Ameriku, přesně docela dobrá formulace, Richarde, co si řekl, co se stane v Americe, zůstane v Americe, no, ale jestliže se ti tady ty věci staly několikrát, a počkej, Richarde, ještě jedna myšlenka, a dokážeš si představit, kolik věcí se ještě třeba nedostalo ven? No, já ti říkám, že takových věcí se ještě muselo stát, neříkám, že jich bylo hodně, ale určitě se něco ještě stalo, co se nedostalo nakonec ven. Údajně už tam byl tuhle sezonu jeden průšvih, který vedení Hradce se podařilo udržet pod pokličkou. No v létě zase jenom... s řidičákem, že jo? No, a to jsou prostě jenom spekulace, jo? Tam podle mě docela vtipný komentář to uměl Tomáš Kučera na Twitteru, kdy vlastně on se Patrik Bartošák vyfotil s tím svým řidičákem, že jo? Jo. Ale nemyslel zpátky to léto náhodou, kdy se obhajoval, že mu ho nesebrali? Možný to je, já už si to taky pletu. Ale každopádně Tomáš Kučera k tomu napsal, jenom aby bylo jasný, to, že vám vezmou řidičák, neznamená, že vám ho fyzicky vezmou. Takže je možný, že vlastně, že vy nemáte řidičský oprávnění, ale tu průkazku pořád u sebe máte. Jo? Ale nevím, to je vlastně jedno, to spekulujeme. Každopádně dal bych ruku do ohně za to, Richarde, že těch průšvihů, který se nedostali ven, nejenom letos v Hradci, ale i v těch předchozích angažmá, bylo ještě víc. A my prostě o nich nevíme. No hlavně pro Hradec, no. No, není to první věc, která se děje v Hradci, že jo? Teď vezmeme si ty tři hráči, že jo, a ten skandál kolem toho dopingu údajného. Teď se čeká vlastně, jak to celý dopadne, do toho tady máš ještě Patrika Bartošáka. Skoro se mi chce říct, že se to tak jako odvrátilo od těch Pardubic, co se dělo v minulosti tam. Tam bylo taky období, že Pardubice pořád něco, ať už vezmeš toho Roberta Kousala, že jo, z té benzínky. Honza Mandát, to bylo relativně krátce za sebou, tak teď jsou Pardubice v pohodě a jako kdyby se to všechno přeneslo na Hradec.
No, trochu to tak vypadá, no. Nic, já opravdu Patriku Bartošákovi nepřeju nic špatného. Já doufám, že se z toho zotaví, že se třeba ještě mu někdo tu pátou šanci dá, ale upřímně, kdybych si měl teďka tipnout, tak to nevidím jako, jako pravděpodobný. Držím palce Hradci, ať se z toho zotaví, budou určitě schánět brankáře číslo jedna, respektive asi výkony Honzy Lukáše v následujících týdnech ukážou, jestli on může být tím brankářem číslo jedna. Každopádně i z minulosti víme, že Hradec vždycky chtěl mít dobrou brankářskou dvojici, ukázali to loni, když přivedli Matěje Machovského i ve chvíli, kdy Kivio chytal výborně. Takže pro Hradec to samozřejmě vytváří zase, nebo na Hradec to vytváří lehký tlak v tom, že budou muset najít někoho místo Patrika Bartošáka.